Sport jako pokračování Třineckého magazínu nemůže chybět. Hezký den. V prvním příspěvku sáhneme k odložené reportáži archivního charakteru, kterou jsme natočili jen krátce po skončení nouzového stavu v dubnu letošního roku. Oceláři s vypětím všech sil uspořádali oblíbenou jarní hokejovou ligu. Není to tak dávno, kdy hlavní covidové vlny odeznívaly na jaře letošního roku, přesto organizátoři z Třince věřili, že před prázdninami stihnou odehrát další ročník jarní ligy mládeže. Zajištění turnaje v nelehké době nebylo vůbec jednoduché. O to víc potěšilo, že organizační potenciál třinecké mládeže je takto vyspělý a že se s vypětím všech sil podařilo jarní ligu odehrát a vrátit děti na led po velmi dlouhém období herního půstu. Hodně dětí se těšilo na jarní ligu mládeže, je to vlastně náš třetí ročník, nebyli rok a půl na ledě, takže zájem byl velký. Začátky provázely nějaké komplikace, protože jsme museli posunout termín a nebylo jasné dlouhou dobu, kdy budeme moci začít, tak spoustu rodin si už udělalo třeba i nový program, takže ze 128 účastníků jsme zhruba půlku měli omluvenky, takže jsme museli velice rychle získat další náhradníky, takže jsme to obvolávali, ale podařilo se to nakonec naplnit, protože opravdu dětka na led chtějí a pokud neměli plánovanou nějakou dovolenou, tak za náma do Třince jezdí dokonce až z Olomouce. Právě široký geografický záběr Třinecké jarní ligy je jedním ze stěžejních bodů celého projektu. Vždyť v Třinci se u významné porce více než 10 kvalitních utkání potkali mladí hokejisté i hokejistky z 15 klubů, nejen z České republiky. Jarní liga je postavená na tom, že je to vlastně doplněk té letní přípravy. Děcka trénujou přes týden se svými kluby a o víkendu se tady u nás v Třinci přijdou zahrát na led. Najdou si nové kamarády, takže to je hlavní podstata toho projektu. V podstatě je Třinecká jarní liga lehce organizovaná alternativa kdysi běžných sportovních aktivit všech kluků, kteří se na ulici sešli, hodili na zem hokejky, vylosovali si družstva a zahráli supermatch. Přestože je princip losování 4 účastnických týmů ve dvou věkových kategoriích jarní ligy o něco sofistikovanější, hlavní myšlenka turnaje, kdy se u hokeje bez stresu a nervů potkají děti, které se prakticky neznají, zůstává. Výběr byl velice náročný, protože někteří hráči se velice rychle zlepšili, třeba za jeden, za dva zápasy, a ten první rozdělovací zápas nebyl úplně dostačující k tomu, aby trenéři se mohli podívat a rozdělit ty týmy férově, takže jsme když tak ještě další zápasech ty hráče trochu prohodili, protože opravdu chceme, aby to děcka bavilo, aby to bylo vyrovnané, ale bylo to náročnější než ty předchozí sezóny. Na konci května se v případě třetího ročníku jarní ligy odehrály první tzv. Rozdělovací zápasy. Na konci června se hrály ty nejdůležitější boje o medaile v obou divizích mladších a starších žáků ročníků 2011 až 2008. Ty pro větší atraktivitu celé ligy organizátoři přesunuli do Verkarény na extraligový led. Máme k dispozici obě haly a chtěli jsme dětem udělat zážitek na extraligové ploše, protože ne všechny tady u nás trénují, ne všechny jsou v Třince, máme vlastně děti spát klubu, takže máme tady kostku, streamy, mají to na YouTube, takže spoustu vylepšení, věřím, že se to všem líbí. Ve starší kategorii v divizi A si třetí místo v postcovidovém ročníku jarní ligy vybojovali Rytíři, kteří v souboji o třetí místo porazili Medvědy. Mistry jarní ligy se v této kategorii stali Vlci, kteří ve finále zakousli Oceláře. V soubojích mladší divize B, ze které byly i naše záběry, ovládli souboj o třetí místo Medvědi. Prakticky 2/3 v souboji šelem Medvědi Vlkům nestačily. V poslední 20 minutovce se ovšem energetický poměr změnil a Medvědi nakonec udolali Vlky v poměru 15-10 a získali bronzové medaile.
Určitě nás podržel hodně gólman a potom jsme začali mít tlak a dávali jsme z toho ty góly. Ve finálovém střetnutí divize B Rytíři jednoznačně už drtivým nástupem v první třetině přehráli Oceláře 12-6 a brali zaslouženě jarní ligové zlato. O ty dramatické zážitky nebyla nouze, to jste sami viděli, ale je to o tom, nemůžeme tady dělat nějaké rozdíly, protože doopravdy ty děcka bylo vidět, které byly na ledě a které ne. Jo, některé teďka začínaly, některé prostě už třeba bruslí další dobu, ale to není smyslem této akce, uspořádání smyslem je, aby prostě si děti zahrály, což si myslím, že to maximálně splnilo. Po velmi dlouhé době bez ledu byla jarní liga mládeže pro všechny účastníky bezesporu nejpříjemnější ochlazovací kůrou před horkým létem a kondiční dřinou. Snad nevyzpytatelný virus nebude ohrožovat další ročník jarní ligy, na který se mladí hokejisté těší. Určitě přijďte, je to super, jako moc si to užila, je tady fajný, prostě fajný kolektiv tu je. Já bych se jim zkázala, že tu si najdou nové kamarády a že si tu hodně zahrajou. Ať všichni přijdou, protože to je sranda, poznají hodně nových lidí, hodně se toho naučí a to je všechno. Ať prostě přijedou. Určitě se přihlásí, je to dobrý turnaj a spoznáte nové spoluhráče a nové lidi. Třinečtí hráči amerického fotbalu odehráli v sobotu 9. října veledůležité utkání o postup do letošního finálového Silver Bowlu. Ke klíčovému utkání druhé ligy přijeli Hřebci z Pardubic. Hráči amerického fotbalu Třinec Sharks před 6 lety nastoupili sportovní cestu, na které Predátorovi v názvu klubu rozhodně ostudu nedělají. Do sportu, který se chce i v České republice prosadit mezi divácky atraktivní aktivity, se zakousli ostře. Třetí sezónu letos kroutí kvalitní druhou ligu. V první sezóně se jako nováček se soutěží spíše seznamovali. V loňské sezóně již patřili ke špici a možný zisk Silver Bowlu jim vzala covidová pandemie. Na druhou stranu se ovšem díky pandemii stali pro letošní sezónu mnohem silnější. Co se týče covidu, tak jsme v podstatě úplně ve stejné situaci jako loňský rok, kdy jsme postoupili do finále, ale kvůli covidu bylo finále zrušeno, kvůli všem restrikcím, takže jsme v podstatě ve stejné fázi a modlíme se, ať to nedopadne stejně jak loni, že to finále opravdu odehrajeme. Tím, že byli nějaké podmínky pro vstup nebo pro odehrání zápasu, tak mnoho týmů z obav se nepřihlásilo vůbec do ligy. Jedním z těch nepřihlášených týmů byl i Zlín Golems, tak máme 13 hráčů ze Zlína, kteří nám velice vypomohli. Máme pomoc z Polska, hráče z první ligy, z vicemistrů z Tychu. Máme kluky, kteří hráli v Anglii, ale jsou to Češi a nechtěli hrát nikde jinde než tady, protože tady mají spoluhráče ještě z Havířova, takže máme mnoho nových hráčů, ale ne neskušených. Máme dva nováčky, úplně nováčky, jinak zbytek jsou zkušení hráči. Právě díky zkušenostem a herní kvalitě kompilovaného týmu mohli Sharks v šestém a posledním kole základní části druhé ligy amerického fotbalu vyzvat na domácím hřišti pardubické Hřebce, kteří si již dříve zajistili finálovou účast v Silver Bowlu. Pro Třinecké tak bylo sobotní utkání klíčové pro úspěšný závěr sezóny, ve kterém nesměli prohrát o více než 13 bodů. Domácí žraloci v úvodu zápasu doširoka otevřeli čelisti a bez respektu k soupeři z Pardubic se zakousli. Po několika minutách po nádherné akci už běželi pro první touchdown zápasu. Ukázkový pas legendy amerického fotbalu Alena Kosňovského staršího chytil a položil Pavel Ševeček. Na druhém třineckém touchdownu v první čtvrtině měli doslova lví podíl hosté. Hrubou chybou v rozehrávce darovali domácím 6 bodů, pro které si pohodlně došel pozorný Petr Outrata. Jen díky nepovedenému kopu vedli Sharks na konci první 12 minutovky 13-0. Žraloci ani ve druhé části důležitého souboje neuvolnili stisk čelistí a nezastavitelně šli do endzóny Hřebců. V polovině druhé čtvrtiny zaútočili znovu a úspěšně. Touchdown Dalibora Javorka s přesným kopem stabilního exekutora Slavíčka znamenali zdánlivě neohrozitelné vedení Třince 20-0.
Bodový náskok hájili domácí fotbalisté dlouhé minuty až téměř do konce třetí části tohoto duelu. Zlepšený výkon Pardubic v útoku nakonec neubránili a hosté poprvé získali touchdown s přesným klopem za 7 bodů. Hřebce první zápasové body nakopli, Třinec se musel bránit velkému tlaku, který naštěstí pro domácí hosté nedokázali potvrdit bodovým ziskem. V poslední čtvrtině se Žraloci dokázali vymanit z herní převahy soupeře a vykopnout velmi důležité 3 body, kterými stanovili průběžné vedení 23-7. Bojovní Hřebci v závěru utkání zdramatizovali koncovku druhým 7-bodovým útokem. Přestože se v závěrečných minutách opět nebezpečně přibližovali třinecké endzóně, skórovat už nedokázali. Třinečtí Sharks se tak mohli radovat z výhry v poměru 23-14 a také z postupu do Silver Bowlu, který se stejným soupeřem odehrají 24. října v Pardubicích. Jsme byli sami překvapení, jak nám to dobře jde, jak zastavujeme. Musím přiznat, že jsme na ně byli opravdu připraveni, strávili jsme hodiny studováním jejich videí a v závěru zápasu jsme možná vypustili, už jsme se viděli v tom finále, tak možná to bylo ztráta koncentrace. Kromě zisku mistrovského titulu ve druhé lize mají třinečtí Žraloci další smělé rozvojové plány. Konečně se nám podařilo získat nebo najít trenéra, který by se věnoval rozvoji mladých hráčů. Máme založený klub nebo tým flag fotbalu, což je verze, nekontaktní verze amerického fotbalu. A máme kategorie U15 a U12. My si chceme stabilizovat kádr, hlavně vytvořit juniorské týmy a tu mládežnickou část, ať máme koho vychovávat, kdo nás potom bude doplňovat a ustálit si místo v té druhé lize, aby se prostě s náma počítalo a třeba časem do té první ligy nakonec postoupíme. Věříme, že jsme informacemi z regionálního sportu u vás skórovali stejně jako třinečtí Žraloci. Jsme rádi za vaši přízeň. Klidně si nás zapněte i příště. Na viděnou.